Domácí Rigo. Defe, Liška. Kolouše Boula, který se otočil s balónem a míří kupředu, vymýšlel přihrávku na Tanka. Boula se dostal k odraženému balónu a teď dobře oslovil Evertona, který dává gól. Baník vede 1-0. Tak se tedy Everton prosazuje proti svému bývalému zaměstnavateli, dává gól, svůj první ligový v této sezóně. A neslavil svoji branku. Dresu Mladé Boleslavy v předminulé sezóně skoroval 11krát. Teď tedy první přesný zásah brazilského ofenzivního fotbalisty. A také Evertonova manželka jistě musí mít radost z tohoto gólu. Asi bude večer doma veselo. Ale pochválit musíme jednoznačně Jiřího Boulu, který byl architektem téhle přihrávky. Everton tam byl úplně sám, hráči Mladé Boleslavy na něj zapomněli. A on měl čas se balon zpracovat, podívat se, zakončit. A tak díky tomuhle obstřelu brankáře Matouše Trmala vede Baník Ostrava 1-0. Viděli jste i tu rychlou, prakticky neoslavu v podání Evertona, který si je velmi dobře vědom toho. Tohle už aktivita Tanka, Everton narazil na půl, ale Tanku se dostal k balónu, jde sám na Matouše Trmala, udělal mu kličku a balón končí v síti. 2-0 pro domácí. Abdullahi Tanko znovu odvedl pořádný kus práce, v 59. minutě se po druhé utkání mění skóre. A fanoušci na Vítkovickém stadionu oslavují druhý gól. Hapalovi svěřenci se přiblížili tříbodovému zisku. Ještě Davida otázkou, kdo bude tím šťastným střelcem, protože on se tam pohyboval také Filip Kubala, takže uvidíme, jak to nakonec sudí rozklíčují. Každopádně tady další povedená akce, kterou předvedl Tanko, který tady potáhl balon, takhle se zbavil Trmala. A následně balon skončil v síti. Kdo se tedy jako poslední dotkl balónu? Já myslím, že to byl Filip Kubala. Nebo Tanko? Teď možná budeme o něco moudřejší. Ten gol neoslavil Everton, protože má zdravotní problém. No, byl to Tanko, který tam nastřelil na bránícího hráče a od něj. Dostal za brankovou čáru, takže Abdullahi Tanko slaví další gol, který dal v domácím prostředí. Fanoušci skandují jméno Abdullaha Tanka.